dvouhodinový rozhovor Putina s Carlsonem je obrovským mezníkem. Zase není to samospasitelné, ano, je to informace, která otřásla světem, ale je třeba na ní pracovat dál, je třeba s tím dál ty informace šířit a vysvětlovat, k čemu vlastně došlo. V mainstreamu jsou už obrovské reakce, samozřejmě negativní, a jak tam Carlsona, jak mu ubližovali a já nevím, co všechno se tam vymýšlí. Nicméně ten pořad byl nádherným způsobem koncipován, protože Putin tím, že položil na začátku Carlsonovi otázku, jestli je to talk show, anebo je to vážný rozhovor, a on mu řekl, že se jedná o vážný rozhovor, tak vlastně on tam přednesl v nějakých 20 minutách historii Ruska od roku 886, jak v podstatě Rusko se na tom svém území vyvíjelo, ty hlavní úseky, to znamená příchod křesťanství, pokřtění Vladimíra, svatého Vladimíra, na Krymu, což jsou události, které jsou stovky let staré. A všechny tyhle ty věci, jak předkládal Carlsonovi, tak Carlson, přestože je bývalý agent CIA, je to analytik, je to člověk, který má historické vzdělání, tak mlčel a zíral. Protože prostě ta Amerika se zabývá svými americkými záležitostmi a to Rusko vlastně vnímají tak, jak jim je předkládáno v mainstreamu. A on pochopil, že to, co dostávají... Jak velikánský rozhovor to byl, ale víc mě překvapilo to, do jaké hloubky to šlo, protože já si myslím, že prezident Putin tam vlastně celému světu vlastně řekl to, že jaksi ty snahy z té americké strany a ze strany NATO jsou naprosto nesmyslné, o tom jak neustále varují před nebezpečím ruské agrese a tak dále. To, víte, já jsem viděl na vlastní oči to řádění těch fašounů v té východní části Ukrajiny, takže já velmi dobře vím, o čem tam mluvil, takže na mě ten rozhovor udělal obrovský dojem a já myslím, že nejenom na mě, ale že celé to obrovské množství všech, kteří ten rozhovor měli možnost sledovat a číst a vidět na tom, že jsme na tom všichni stejně. Děkuju. Co vy byste vypíchnul? Třeba jako takhle, já řeknu, Jan Campbell si třeba všímá toho, jaký nehorázně v uvozovkách dlouhý úvod vlastně do problematiky pozice Ruska vůči Ukrajině a o té ukrajinské historii a tak dál, kolik prostoru a času tomu Vladimír Vladimirovič věnoval. A on z toho vydedukoval to, že dnešní, řekněme, generace u moci se schopná držet pozornost zhruba 5 minut, ne-li déle, ale že prostě Vladimír nepromlouvá k těm současným v uvozovkách elitám, ale k těm, kteří teprve přijdou. K těm, kteří jsou schopný vůbec jako vnímat a nějakým způsobem jsou na tom inteligenčně tak daleko, že dokážou jakoby si zapamatovat dlouhý výklad a vlastně do detailu vysvětlit vlastně celou tu historickou anabázi až po současnost, že vlastně jakoby ani nepočítá s tím, že současné vedení třeba Evropské unie nebo Olaf Scholz a já nevím další, prostě že s nima žádnou změnu asi neudělá, ale že teda mluví k těm budoucím. No, já si myslím, že to bylo velmi dobře, že
ten pohled do té historie a udělal a že to vlastně ty historické souvislosti tam řekl. Já si myslím, že ten úvod byl takový tak delší, že vlastně se dohodli na tom, že nebudou si nějak časově omezovat jeden druhého a tudíž teda se mohl jaksi rozpovídat o těch souvislostech, které na tom západně leckomu, včetně těch našich fialových mocipánů, prostě vyvolává jaksi hodně zlou krev na tom, ale já si myslím, že to je dobře, že to řekl, protože zejména ta mladá generace dneska z té historie vlastně toho moc neví a je celá řada důkazů o tom, že mám pravdu, že prostě tu historii nějak moc nevnímají. Oni nevnímají ani v současnost, natož pak historii. Ale já si opravdu si myslím, že je dobře, že tu retrospektivu tam udělal. Tak, Ivánku, pojď, můžeš navázat. Co se týká tady toho takzvaně dlouhého úvodu, on byl fantastický, protože on jednak tam řekl celý ten vývoj v podstatě v kostce, on ho doložil papírama. On mu předal kopie dokumentů, které ty jeho věci, které tam řekl, dokládali. On začal od roku 886. Pro Američana je to prostě prehistorie. Oni takovýhle data vůbec ve své historii nemají. Pro ně je to přeslička, to jsou dinosauři. A Putin jim předložil, že v té době vlastně už existoval na území Ruska stát. A stát na území, které je v podstatě momentálně válečnou zónou, protože bavíme se tam o Moskvě, hned okamžitě se bavil o Kyjevu, to je přesně tohleto území. A krásně tam popsal i to, jak vlastně obyvatelé západní Ukrajiny, to je ten levý břeh Dněpru, sami přišli Tarovi na kolenou a prosili ho, ať je tak hodnej a véme je pod svá ochranná křídla. Že to nebylo žádný dobytí toho území. Oni se připojili, dobrovolně připojili, žádali se a to všechno je podložený papírama. A pak se tady můžeme bavit o nějaké agresi. Ten exkurs byl natolik fantastický, mám-li to říct takhle, že v podstatě všechny ty argumenty, takzvané argumenty v úvozovkách, které používá mainstream, vlastně to všechno vybledlo, to šlo dopryč. A to je počátek změny myšlení, se kterým ano, musí se s tím pracovat. Jo? Je to jeden rozhovor, který fajn teďkon se ukázal, za chvíli po něm ani pes neštěkne, ale obyvatelstvu Ameriky, v západní Evropě, u nás, u našich mladých, ale může nechat ten otisk toho, že oni vlastně tady nic nevědí a hlavně ta věta, že Rusko nic cizí nechce, ale své nedá, tak co vlastně v této větě je obsaženo? Oni nechtějí nic cizího, oni chtějí zpátky svoje. A svoje je celá Ukrajina. Svoje je Gruzie, je to Kavkaz. A můžeme pokračovat, jo? Takže to je hlediska pochopení té situace, to, že jsme vlastně na prahu války a že by tady lidi měli s velkou slávou jít umírat, být Rusa, tak je to výrazný propagandistický, ale je to výrazné předložení pravdy lidem, kterým ta pravda byla upírána.